Politické zemětřesení kvůli kauze bývalého pražského radního Petra Hlubučka ze STAN pokračuje. Pražská ODS se pokusila odvolat radu dopravního podniku. Ministr vnitra se domluvil na odchodu šéfa České pošty a europoslanec Stanislav Polčák pozastavil členství v hnutí STAN. O kauzu se zajímá i GIBS, a to kvůli možnému zapojení jednoho z pražských kriminalistů do skupiny. Hnutí ANO chce ve sněmovně mimořádnou schůzi a sám Hlubuček dnes přišel i o poslední politickou funkci, která mu ještě zbývala. A také vyšlo najevo, že podnikatel Michal Redl je nesvéprávný s platností na dalších 5 let. Už v polovině května o tom rozhodl soud. Rychle a jednomyslné. Tak dnes vypadal hlasování o konci Petra Hlubučka v čele městské části Praha Lysolaje. Hlubuček je už od pátku ve vazbě. Národní centrála proti organizovanému zločinu ho obvinila z korupce a účasti na organizované skupině. Je potřeba zachovat kontinuitu funkce městské části úřadu, abychom mohli vykonávat všechny věci, které jsou s úřadem spojené. Pro odvolání Petra Hlubučka z čela radnice pražských Lysolají ruku zvedlo všech 7 přítomných zastupitelů. Už minulý týden Hlubuček rezignoval na post primátorova náměstka i člena rady hlavního města a skončil i v hnutí STAN. Pražská opoziční ODS se dnes pokusila na radě města odvolat i všechny zbylé politické zástupce dozorčí rady dopravního podniku v čele s Adamem Scheinherem, ale neuspěla. Jsme v šoku, že nikdo z nich nechce vzít tu odpovědnost. Adam Scheinher podal trestní oznámení v minulosti, to je sice správná věc, nicméně poté 2 roky nekonal a nechal ten dopravní podnik rozkrádat i nadále. Já jsem ten jediný, který, když se dozvěděl o trestné činnosti, tak ji reálně řešil, šel za policií, podal trestní oznámení, 2 roky spolupracoval. Celý skandál se ale řeší i na parlamentní úrovni. ANO chce svolat mimořádnou schůzi ve sněmovně. Mohla by být už na konci příštího týdne. Se budu chtít ptát, zejména tedy ministra vnitra, jestli o tom věděl, jaké informace on tedy dostal. Kvůli kontaktům s podnikatelem Michalem Redlem, který je jedním z obviněných v kauze, pozastavil své členství ve straně europoslanec Stanislav Polčák. Vnímám, že vytahování mého jména kvůli známosti s Michalem Redlem vrhá ve světle současného vyšetřování na STAN stín. Včera také kvůli známosti s Redlem skončil i ministr školství z hnutí STAN Petr Gazdík. Strana teď hledá jeho nástupce. Určitě Jiří Drahoš je jméno, které je silné. Je tam například pan senátor Plevný, což je vysokoškolský pedagog, ale máme i v poslaneckém klubu lidi, kteří se školství dlouhodobě věnují. Kandidáta chce hnutí vybrat už tento týden. Lucie Hlubučková, Televize Nova.